Zdravíčko. V minulém díle jsem postavil mobtrapku, jejímž smyslem bylo získat enderperly. Takže dnes se podíváme na výsledky, případně vám ukážu další úpravy, které jsem ještě mezi tím udělal. Jak vidíte, docela se tam rodí příšeráci a padají jak mají. Tady dolů. A když se teda podíváme na výsledný stav, tak jsem nakonec zvolil kombinovanou metodu. Uprostřed je běžící pás, který je odváží, a na bocích jsou ventilátory, které foukají na tento běžící pás. Do díry jsem dal blackout curtains, což je to, z čeho se dělá i to sklo, co je průhledné a zároveň nepropouští světlo. A ty opravdu teda způsobují, že mobové propadnou a světlo neprojde, takže jsem utěsnil tu díru ideálně. Tady je ventilátor, tady je ventilátor, tady je ventilátor, že jo, podle těch páček se to dá poznat, jsou tu 4 teda. Rozestupy jsou 3 až 2 kostky mezi těmi ventilátory a vzdálenost od toho pásu je 5 kostek. Myslím si, že když to budu dělat příště, tak to udělám na 4 kostky šířku. Tohle je tak, těch 5 kostek je tak, ale jako jo, sfoukne je to na ten pás, ale ty 4 kostky byly asi rychlejší. A celé se to dá vlastně prodlužovat na délku dozadu. Tam, kam teď se dívám, tak v tomto směru se to dá udělat, že jo, dlouhé. Teoreticky asi 100 kostek široké, protože když stojím na místě, tak 24 kostek ode mě začíná místo, kde se rodí mobové, a 124 kostek končí, 128 kostek končí, takže zhruba 100 kostek je ten pás, kde se rodí mobové. Akorát, že 100 kostek dlouhé by asi už docela dlouho trvalo, než by je ten pás sem přivezl. Takže to bude mít určitou hranici té délky, kdy už nemá smysl to moc zvětšovat. Ale prostě výkon se dá celkem dobře zvyšovat tím, že se to prodlouží. A není to, myslím si, ani moc náročné pracovně to protáhnout o nějaké další kostky. A nyní tedy k výsledkům. Padáme, řítíme se. Wow. Tak, zde je dopadisko. A v bedně, jak vidíte, je docela už dost perel. Tohle to mi napadalo asi za 2 noci, čili asi řekněme za 20 hodin skutečného času. Věci, odsud už jsem hodně jich vybral, ale teda perly, jak je vidět, už jsou slušné. Poberu si perel do zásoby. To tady rozkládám takhle proto, abych vlastně vytvořil místo pro... Zabral to místo perlama v bedně, takže když bude těch věcí hodně, protože ono jich je hodně, tak se tady zaplní tyhle ty sloty a ty jiné věci než perly tu zůstanou ležet na boku, tak jak tu leželo teď to zkažené maso, když jsem sem přišel. Ale půlka bedny je vyhražená vlastně pro perly, takže perly to i nadále sbírá, i když tady už je plno, tak tady ještě se dál sbírají ty perly do těch okýnek, kde už není celý stak perel. Takže to je takové opatření. Do budoucna by se to dala udělat třídička, která bude vyhazovat ty věci, aby se ta bedna vlastně nepřeplnila nikdy, a barely na bedny a podobné záležitosti. Takže myslím si, že v pohodě, funguje mobtrapka, tak to má bejt. Další změny, ke kterým tu došlo, jsou tyto. Přibyly nějaké bedny a barely, to jsou drobnosti. Otočil jsem tady tu enchantovací zákoutí o 90 stupňů. Co nového? Jo, tady tahle věc, Adjustable Bag. Vyrábí se vlastně z té Adjustable čestky, přidají se, jo, kůže, vlákna a tak dále. Výsledkem je vlastně totéž, co jsou tyhle bedny, principiálně, ale chová se to jako batoh. Mám to v inventáři, dá se numerickým pluskem, se to otevře, má to spoustu místa, protože jsem si tam dal ty upgradey, stejné upgradey, jako se dávají do těch beden, na upgradey na, jo, na místa,
A když na to najdu, jsou tu vidět ty upgrady. Jednak je tu slot upgrade, 7 slot upgradeů, což je ta kapacita bedny. Pak je tu player feeding upgrade. To je šikovný upgrade, který způsobí, že když v té bedně, jak to mám teď, mám jídlo, tak ta bedna mě automaticky zásobuje jídlem, krmí mě. Jakmile mi ubyde těch stehínek a je tam místo pro, protože tohle má, myslím, dva stehínka hladu přidá, tohle přidá 4 sytosti. Takže jakmile se uvolní, že jsou tam dva stehínka chybí, tak mi to automaticky nakrmí tím zkaženým masem Monster Jerky. Kdyby tam byly 4 místa, tak mi to dá ten steak. Takže během hraní občas uslyšíte říhnutí, což je příznak, že mi to nakrmilo. To vždycky já a vlastně to ta bedna proběhla krmení. Takže teď nemusím hlídat si vlastně jídlo, jo, pořád mě to se snaží dokrmovat do plného samo. V bitvách to může být docela šikovné. Další je tam resupply upgrade, což je věc, že když budu mít, tady mám teďka 41 stejků, když si jich pár vezmu a dám si do inventáře, jo, tak on mi je automaticky doplní z té bedny. Když v té bedně mám věci a mám je zároveň v inventáři, tak on v tom inventáři udržuje jeden stack těch věcí, pořád ho doplňuje z bedny. Takže kdybych měl třeba cobblestone v bedně a za něco bych stavil s cobblestonem, tak z té bedny, nebo z bedny, z toho bagu, z toho pytle, se mi budou pořád doplňovat ty cobblestony, abych je měl 64 v tom baru. Takže jo, zásobuje to vlastně automaticky. To je ten další upgrade a ještě tam je unbreakable upgrade, což je myslím to, že když mě zabijou, tak o to nepřijdu. Možná, nebo když zemřu v lávě, tak to nezhoří, nebo něco takového v tom smyslu, nejsem si teďka přesně jistý. Ale šikovná teda věc. Ještě vám tady ukážu důle. Tady jsem to prohloubil o dvě kostky dolů, protože tady v tomto rohu chci postavit reaktor velikosti 5x5x5, takže tady by se měl vejít a pak tu začnu stavět další kolem něj, teda zařízení a tak dále. Další novinkou od minula je speciální zařízení zvané Diving Rod, které umožňuje v podstatě svým způsobem tak nějak dívat se pod zem. Tohle je z modu Project E, Projekt E. Project E je vlastně přepsaný mod Equivalent Exchange. Čili je to, snaží se to být kompatibilní s tím modem, pokud znáte Equivalent Exchange, tak znáte i Project E. A já jsem si z něj vyrobil takovou věcičku, tady tu modrou, Diving Rod High. Abych vysvětlil, jak to funguje, tak budu muset vysvětlit nejprve základní princip, na kterém Project E funguje. Když se podíváme na základní Minecraftí kostky, tak většina z nich ukazuje jakési EMC, EMC. Různé kostky mají to EMC různé. Stone má EMC 1, cobblestone má EMC 1, hlína má EMC, s grasem má EMC 2, kdežto čistý dirt má EMC 1 a tak dále. Až třeba blok diamantu má EMC 73 000. Samotný diamant má 8 000. A jabko má 128. Semínka 16. A Project E dělá to, že můžu vzít nějakou tu kostku a jakoby spálit, zničit ji a převést ji na to EMC, jakoby na body, řekněme. Když spálím stone, získám jeden bod. Když spálím, co já vím, sapling, tak získám 32 bodů. A můžu jich spálit, jo, když spálím 100 těch stoneů, tak získám 100 bodů. Ty body mám někde uložené. A když chci, tak si je můžu zase zpátky převést na kostku. Ale nemusím na tu samou, takže můžu spálit 100 kamenů, získat 100 EMC a pak si ze 100 EMC třeba, tady má spruce wood, má EMC 32, takže z těch 100 EMC vyrobím 3 spruce woody.
Takže jsem rozpustil 100 kamenů a převedl jsem si je na 3 vůdy nebo na něco dalšího. Když jich rozpustím 8000 těch kamenů, tak si můžu převést je na diamant, protože mám 8000 EMC a diamant má 8000 EMC. To je ten princip. A tady ta věc, ten Divining Rod, mi umožňuje, ještě teda podívejme se, jo, nebudu vysvětlit, jak se to vyrábí, podíváme se, jak to funguje, ten Divining Rod. OK. Tak, nacházíme se pod zemí ve výšce 10. Já si zvolím ten Divining Rod. Tady je tin ore, tady jsou stony. Má tin přiřazené EMC. No, to by přišel mail. Tin ore teda nemá, ale tin jako takový ingot má EMC 256. Jo? A já mám teď ten Divining Rod. Když tím kliknu pravým, tak mi to tady dole vypsalo. Average EMC pro 27 bloků je 24, max EMC 256, druhé nejvyšší EMC je 64 a třetí nejvyšší EMC je 1. Ten Divining Rod má 3 režimy. Já je přepínám, teď si zvolím 3x3x3. To znamená, že když kliknu sem, tak vlastně v kostce 3x3x3 kostky, čili tady v tomhletom prostoru a 3 kostky dozadu, to zanalyzuje všechny kostky, které tam jsou a řekne mi to z těch 20, kolik je to, 3x9, 27, že? 27 bloků, který z těch bloků má nejvyšší, nebo ne který, ale jaká je nejvyšší hodnota bloku. Píše mi to, že maximální EMC je 256. 256 je, dívali jsme se, to je ten tin, jo? To zaregistroval tady ten tin. Ale kromě toho je tam taky druhé nejvyšší je 64. 64 je možná železo, nevím. Ale podíváme se. Já teď vidím vlastně dovnitř. Je tam něco, co má EMC 64. Aha, to bude, předpokládám, redstone. Když se podíváme redstone, ano, ten má EMC 64. Takže takhle já se můžu dívat do zdi, zkoumat jí. A 3x3x3 je, že jo, 3 kostky do hloubky. Ale já můžu jít na... Jo, musím si vybrat zase zpátky ten rod. A já můžu jít až... Teda můžu jít na 16x3x3, takže teď vidím 16 kostek do hloubky v tom průměru 3x3. Takže teď třeba když to dám sem, tak zjistím, že tam je 4096, něco co má EMC 4096. Můžu si to přenout ještě dál a mám to teďka 64x3x3, takže takovýhle profil 3x3, ale 64 kostek do hloubky až vidím. Když teď kliknu, pořád nejvyšší tady 64 kostek přede mnou do dálky a ještě vlastně 3x3 v prostoru, tak je nejvyšší 4096. A já vím, že diamant má 8192. Takže mi teď stačí tady trošku pochodit. Případně si, že jo, vykopat prostě kus. A pak můžu jít jenom podél té chodby. Tady s tím divining rodem. A klikat pozdí. 4000 pořád. 2000, 4000, jo, a takhle bych šel, ještě na druhou stranu můžeme zkusit, jestli nebude mít štěstí, 4000, 4000, 4000, takže všude, tady, 8192. Takže teď vím, že nejvíc 64 bloků, tamhle daleko je nějaký diamant. Ještě si to můžu zkusit přepnout na těch 16x, a to není, takže je to dál než 16 bloků, ale blíž než 4000, teda než 64 bloků. Takže takhle já teď můžu vidět 64 bloků do hloubky do zdi a najít si diamant takovýmto způsobem a prokopat se k němu. Takže skvělé zařízení zvané Divining Rod. Když se podíváme, jak se vyrábí, tak existují 3 úrovně. Low, medium a high. S tím, že začíná se samozřejmě tím low. Když si vyrobíte low, je na to třeba jakýsi covalence dust, což je právě ten Project E, a to je ten covalence dust, je takový základní jeho jakoby materiál, řekněme. Low covalence dust je jednoduché, cobblestone a charcoal, a vždycky z těch dustů vyrobíte 40, ten je jednoduchý. Když chcete ten medium, ten už je trošku dražší, ten je redstone a železo, zase 40 z nich vyrobíte. A ten high, ten je nejdražší a ten potřebujete diamant a uhlí, zase jich je 40. A když máte ten covalence dust,
tak si vyrobíte teda ten low diving rod, což je ten low covalence dust plus tyčka, a pak ho obložíte tím medium dustem, máte z toho ten medium rod, a když jste ten nejvyšší, tak ho obložíte tím high covalence dustem a máte ten high. Liší se v tom, že ten low má, myslím, jenom ten jeden režim, to znamená 3x3x3, a navíc zobrazuje jenom nejvyšší EMC, které tam najde. Kdežto ten nejvyšší potom má ty tři režimy, můžete vidět víc do hloubky, a navíc vypisuje tři ty nejvyšší EMC, druhé nejvyšší a třetí nejvyšší, takže můžete získat přehled, jo, je tam vždycky max, second max a third max, čili nejvyšší, druhý nejvyšší a třetí nejvyšší, takže získáte tři informace o tom, že tímhle směrem je třeba diamant, pak je tam ještě redstone a pak je tam železo, třeba z těch tří, jo, čísel můžete zjistit, takže můžete si vybírat ještě vybíravěji, kam přesně se zakopete, kde je správná směs těch věcí, které vás zajímají. V dnešním díle bude mým cílem, a nevím, jestli to teda stihnu, vyrobit si generátor obsidiánu. Souvisí to s tím Project E, potřebuju ten obsidián do budoucna právě na to, aby ho rozkládal na to EMC a pak z toho EMC si stavil třeba diamanty. Ale v první fázi potřebuju generátor obsidiánu. Obsidián totiž má 64 EMC, takže když rozložím jeden obsidián, získám 64, jo, těch bodů, což je docela vysoké číslo, to se docela vyplatí. Generátor obsidiánu. Tak, zařízení zvané Ignenius Extruder. Vyrábí se takhle. A já si jich vyrobím 5 hned, abych vyráběl ten obsidián opravdu ve velkém. Nechce mi to dát. Dobře, tak já si je vyrobím tradičním způsobem. Jo. A vyrobím jich to 5. Výborně. 5 jich potřebuju. Jo, 5 jich potřebuju. Tak, a mám jich 5. Super. A Ignelius Extruder vyrábí teda buď cobblestone, stone nebo obsidián, což je to, co chci, a vyrábí je z lávy a vody. Takže já na lávu budu si transportovat lávu z nedru. A na to potřebuji Ender Tank. Tady tuhle tu věc. Obsidián, železo, vlnu, blaze rody a Ender Perlu. Než nám ho. Budu potřebovat 2. Ender Tank funguje stejně jako Ender Bedna, akorát že na kapaliny. To znamená, co vložíte do jednoho, objeví se i v tom druhém automaticky. Takže to bychom měli Ender Tank, a ještě potřebuju pumpu, kterou to budu pumpovat. Použiju buildcraftovou obyčejnou pumpu, která je tank plus mining well. A mining well je iron, spousta ironu, iron dřevo a redstone. Takže mám pumpu. A co ještě? Pumpu, Ender Tank. Já myslím, že to by mi mělo zatím stačit. Tady zavřu za sebou, ať mi tu nalezou příšery. Mám nějaký cobblestone, takže to je OK. A vydám se tedy do nedru, založit si těžbu. Vezmu si kostku sebou, changenu se na blaze a těžbu lávy zařídíme. Takže vzhůru do nedru. Jo, tady je docela živo. Už mi ubylo 1,5 stehinko, takže za chvilku, jak budu mít větší hlad, tak se ozve ten říhací zvuk a nakrmí mě to. Přemýšlím, kde bychom to postavili, a asi bych to dal tady staré obrovské zero lávy, které se dá využít. Takže já bych to postavil třeba tady na kraji. Takže jak to uděláme? Místa.
Tak, dám tady pomocnou věc. Šupnu tam pumpu. Šup. Na pumpu postavím ten Ender Tank, aby to do něj pumpovalo lávu. Šup. Dokonce. Cože? Cože? Jak to? Vždyť to nic ještě. Tak to zatím nebudu. To vypadá, že to pumpuje prostě samo, že jo? Tady mám druhý tank, jasně, ve kterém je to samé, ale to vypadá, že tenhle tank si to nějak sám nasál skrz tu pumpu, aniž by ta pumpa měla elektřinu ani nic. No, já to jdu zkusit, že teda nebudu to nijak vymýšlet, nechám to jenom takhle tady. A uvidíme, jestli to tak bude fungovat. Ještě mi došlo, že budu potřebovat chunk loader. Au, teď mě rozbije, co? Tak já ho nejdřív zničit, aby mi to neublížil, navíc slzíčka se hodí. Au. Tak. Je tam. Gastýr, tak. Takže návrat zpět, když teda pumpa pumpuje, jak se zdá, sama. Uvidíme. Takže mám zařízenou těžbu lávy. Dobře. Nebo zařízenou, to se uvidí, ale vypadá to, že to těží lávu. Jak jsem říkal, potřebuji ještě jednu věc a to je teda chunk loader. Chunk loader je zařízení, které udržuje chunk loadnutý. Takže když si, jakož teď nikdo v nedru není, tak by ta pumpa tam nefungovala. Tak se vyrobí chunk loader, který se položí k té pumpě a řekne se mu tady ten chunk, ve kterém ležíš, udržují živý. Takže i když tam nebudu, tak ten chunk bude vlastně fungovat a ta pumpa v něm bude pumpovat. Jak se to vyrábá? Chunk loader. Ježíš, enchantment table to potřebuje a pak to potřebuje zlato a ender pearly. Enchantment table, no, možná největší problém bude možná ta knížka. Tak, mám chunk loader. Aha, zbyly mi nějaké, teď ho teda musím zahodit na chviličku a odložit si. Tak, on vyrobil tu knihu asi z těch dřevěných, tu dřevěnou verzi. Neva. Chunk loader pak odnesu do nedru, položím ho, anebo jo, předvedeme, zajdu do nedru. Já jsem furt ještě Blaze. Tady prší, ještě že jsem nenapadlo vylézt ven, protože Blaze v dešti, dívejte. Au, au, au. Voda Blazeu nesvědčí. Takže ještě do nedru. A flákneme tam chunk loader. Bylo to tady? Letím správně? Ne, to bylo tady. Pum, padum, padum. Chunk loader mám kde? Tady. Takže ho tady položím někde k tomu, třeba tady. Zapneme show laser a on ukazuje, které chunky bude nahrávat. Jo, tady tyhle ty, nevím, asi 4 chunky nebo kolik jich je, budou trvalé živé. Takže to je OK. Jde tam nastavit poloměr těch chunků, jo, radius 2, lasery vypnem. Takže teď to nahrává 9 čanků. 9 čanků to drží živý. Tak můžeme to zmenšit, na jeden čank bude málo. Tak dáme 2, 9. Tak. Takže to by bylo. Teď by mi to mělo posílat lávu, i když tu nejsem. Pokud teda to funguje tak, jak jsem s překvapením zjistil, že ta, ten tank si to saje nějak sám přes to čerpadlo. Já si myslím, že ne, že až ho vyčerpám, tak nic víc už to lávy nedostane, dokud tam nedám právě, nezapojím to čerpadlo správně. Ale to se uvidí. Tak, takže to bych měl, no a teď si to zkusím tady teda začít zapojovat. Řekněme, že tady. Dáme, ten tank dám nahoru, z něho poteče ta láva. Dále budu potřebovat rezervoár. Rezervoár je zdroj vody.
Vyrábí se, jak se vyrábí? Reservoir, tohleto. Sklo a nějaké to železo. A budu potřebovat 4. Nějaké místo tu mám. Sklo... jsem odložil. Kam jsem ho dal? Jo, jedno sklo. Tak si budu muset ještě vyrobit sklo. Vyrobíš mi to? Prosím. Tak ne. Tak co mi chybí? 33 železa je dost. 17 skla taky. Kaldron by se měli, ten stačí obyčejné sklo. Kaldron, že jo, by mělo stačit kolik? 6-7 želez. Želez mám hodně. Tak si to hold vyrobím takhle, no. Takže nejdřív jeden kaldron. Aha, dva kaldrony. Takže si dva ty, teda 4 ty rezervuáry, ale vyrábí to 2 naraz, takže takhle, a on mi to nesežral, jak to, zajímavé, jak to je, obložit dokola kolem, jo, tam možná, aha, tam musí být fused quartz, aha, zbytek může být sklo, ale tady musí být 2 fused quartz, a k fused quartz potřebuju alloy smelter, takže si budu muset vyrobit nejdřív smeltidlo, tady to, ender eyeové, cobblestone, iron, železo, železo, copper, redstone, zlato, je tu alloy smelter, takže si ho vyrobím, hodím si ho někde k elektřině. Momentálně narychlo. Takhle, drsně. Jo, 100 000 RF, jo, do něj nasypen hustě. Aha, tady je output omezený na 500. Takže tomu dáme 1000, ať se to rychleji snad naplní, ale to je jedno. A teď potřebuju právě ten quartz. Spousta kraftění. Můžu to tam zkusit rozpálit možná celý stack, stejně to časem budu potřebovat. All smelting, mě budu chtít co? Furnace myslím, ne? Uvidíme. A co jsem to chtěl vyrábět původně, o co mi to šlo? Jo, takže ne, musí to být all nebo alloys. Bude vyrábět po jednom, jo? Neumíš to po třech? Se to jmenuje Fused Quartz, umí jeden, nebo umí dva, nebo umí, jo, umí tři naraz, jo, když se to tam rozmístí, dobře, takže to by teď mělo trošku popohnat. Mně stačí dva, vlastně ne, asi 4, protože budu chtít vyrobit dva ty rezervuáry, nebo 4 rezervuáry, ale dvakrát po dvou, už se po druhé do toho zamotávám. Ježíš, no pracuj, pracuj, je to zdechle, tady se dá dát upgrade, aby to bylo rychlejší příště. No. Tak, jich mám 5, to by mělo stačit, potřebuju myslím si 4. Takže pojďme, co teď, akorát nemám místo, co, pořád někam to dám, ale jo, to by mohlo být. Ale my jsme to už nechceme, teďka chceme rezervoár. Rezervoár nalezen a já chci 2, 4. Tak, dobrý, rezervoáry máme. Tak, z nich se postaví special nádrž. Jak 2? On mi to neuznal. Tak ještě jednou. Ten easy crafting se rozhodl, že mi ty dva ještě vezme, že na to nemám asi. Co mi chybí? Na ten druhý.
No jo, něco na něj nemám. To jsou tyhle ty a skla a železo. Aha, že by zas železo, klasicky. No jo, málo železa. Skel mám dost, bych řekl, ale železo. Takže ještě železo sehnat. Tak jo, takže želez už je dost. Tak už teď snad mám definitivně 4 ty rezervuáry. Jo, zdá se, že už jo. Tref se. Tak. Z těch si teda tady na stropě udělám nádrž 2x2. Tak, on to pozná a vyrobí z nich jednu takovou nádrž s kapkou. Může to být takhle na placato nebo na výšku, ale musí být prostě 2x2 ten tvar dodržen. Teď tam naliju dvě vody, mám jenom jeden kyblík, co? A kde mám nějakou vodu blízko? No, nemám. A teď mě to nakrmilo podle zvuku. Jo, jinak tady jsem ještě zacpal, tady bylo jezírko vlastně, voda, takže tu jsem zrušil a voda je až zde. Teď se projdu teda, no, mám bohužel jenom jeden kyblík. Takže jednu vodu. Chrst, je tam jedna voda. Takže druhá voda a jakmile ji tam dám, tak ono se to samo zaplní, ono to pozná, že dvě vody a začne to dělat jakoby nekonečný zdroj, samo se to doplní. A má to tu vlastnost, že to umí tu vodu samo ze sebe, že není třeba čerpadlo, ale ono ji to samo vydává. Jo, pod tlakem, jakoby ji to vypouští. Takže máme vodu a lávu a to je to, co potřebuju na ten extruder. A přemýšlím, jak je tady rozmístím, protože tady budou trubky, já si myslím, že bych radši měl vynechat, tady bude se to křížit a dáme jeden, druhý, třetí. A tady mezi nima bude věc, která bude od nich sbírat ten cobblestone, ten obsidian, který budou vytvářet. A jak to, že mám tři a kde jsou další? To nějak blbne, řekl bych. Protože jich bylo pět. To není dobré. Tady jsou. Takže tady budou čtyři, tady bude ta sběrná a za ní ještě jo, použijem silk touch, když je tady ten hladký kámen. A tady bude pátý ještě ten extruder, tak. Takže tady jsou extrudery všeho druhu, tady bude sběrací kostka, která od nich bude brát ty obsidiány, jak jsem říkal, a teď potřebujeme různé trubky, které by je zásobovaly vodou a lávou. Takže si jdu vyrobit trubice a mám v plánu Ender.io ty tlakované. To bude trošku složitější, takže já chci konduit, se to jmenuje, a chci pressurized fluid conduit, což je fused quartz, což jsme teď vyráběli, takže ten se dá vyrobit, to není takový problém, a potřebuji conduit binder, což je upéct binder composite, a binder composite je gravel, clay a písek composite, nebo tak nějak se to jmenuje. Takže co, umíš? Vyrobíš mi to? No, hledej, hledej. To bys snad měl zvládnout. Ha. Jo. Takže tady si jich vyrobíme. Když už to mám, tak si jich vyrobím do zásoby, co to žere. Jo, dobré, 32 bych snad, pojďme 64, dá mi to, jo, tak. Takže to bych měl. Teď by to mělo jít, můžu využít ten alloy smelter, když už ho tu mám, že jo, na... Jo, tady mezi tím vyrobil ty fused kvarci, přepnu to na klasickou pec a rozložím to na třikrát a nic, jo, jede. Takže mám konduity cosi, conduit binder a
Jmenuje se to Pressurized Fluid Conduit, takže kdybychom dali fluid, dovolí mi to vyrobit. Fused Quartz mám i ten Conduit Binder, takže z toho by mělo jít vyrobit tady ty fluid conduity. Ukaž, ukaž, makej. A máme tady 8, 16, 24, 32. A šupky zapojit tady ty věci. Igneous Extruder. Nepotřebují elektřinu, nepotřebují energii, takže šikovná věc, co běží zadarmo. Tak a teď to bude chtít nějak hezky zapojit, no to nebude tak easy. Takže řekněme, že bych to začal takto. Takže tady tyhle dva mají lávu. Neměl by být problém to dostat i k tomu. Tady ten má taky lávu, ten má dvě lávy, ale to nevadí. Tady dostat lávu a dolů dostat lávu bude trošku složitější asi. Dělám si tu místo, jo. Takže tady k tomu lávu dostanu asi poměrně snadno, tak. Takže teď mají lávu všechny, kromě toho tady toho. Obdobně zapojím vodu, spojí se to. Takže si ještě vyrobím, no to stejně budu potřebovat. Potřebuji klíč, je ta wrench. Klíč z Ender.io, který umožňuje nastavovat ty trubky. Jmenuje se to Yetta Wrench. Tak, jo. A je na to třeba Electrical Steel, Dio. Electrical Steel se vyrábí silikon, coal, iron. No, už je toho moc, už je to dlouhé, nebudu to natahovat. Pokračování prostě příště. Je toho ještě hodně kraftění, než se mi to podaří asi oživit. Takže se mějte.